Čus, švrejka, dneska do švrejku z dalšího Minecraftu, z dalšího vodního světa smaky. Čusí. Dneska lidi, to bude zase zajímavý, protože už konečně budeme mít automatizaci, budeme mít všechny možné trubky, všechno možné. Poletí to tady úplně všude samo o sobě, nebudeme se o to muset krásně starat, já se na to strašně těším, protože ty gázo, my si budeme moc konečně válet čunky, bude to zajímavý. Nicméně Maki se zároveň bude dneska starat o farmu, viď? No, pokusím se. Maki bude dneska farmářka, jsem na to zvědavej. No, bude se starat teda o krásný naše slepičky a prej bude i dokonce se snažit jako vytvořit nějaký další jako nový druhy, jako například krávy říkala, že by chtěla udělat, viď? No. A já ještě rovnou pro Maki musím udělat ještě bambusový semínka na začátek, protože vlastně, počkejte, já tam hodím teda krásně jeden meloun, aby jsme to teda měli vyřešený, šup. Ha, jo, mám bambusový semínka, ty ti dám asi nejspíš dolů, protože já nevím, na čem rostou, viď? To je takový... A na čemkoliv. Jo, hele, tak mám jo. Teda na prase a mám na krávu. Super, tak to jsem, jak jsi udělala to prase, těch na to potřebuješ tu mrkev, ne? Nakonec byla v Česce. Jak jsi tam tak jsem si ji rovnou zasadila, jo, nějakou. Z čeho byla z tý, ta mrkev? Já nevím, asi někdy z minula jsme ji sebrali, ale zničila jsem ti beetroot tady a dala jsem si tam mrkev. Beetrootu máme fakt jako hodně, takže to fakt není potřeba, takže úplně v cajku. Jinak taky Maki nám tady zničila trošičku i rajčata, jinak tohle bychom měli už trošičku tady změnit potom. Já si když tak o to pokusím do příště, ale jak to vypadá, je to v pohodě nebo ne? Není. Co to potřebuje, nevíš? Jo, že jich tady je hodně a jasně. Že jich je hodně? Nic, já budu rozšiřovat. Jo, já koukám, good area for mob to spawn, tam nic moc tam jako není, jako, že málo místa možná. Já bych řekla, že jo. Jo, teďko se tady někde slyšel zase ducha, jo, lidi ještě furt stále máme Halloween, jo, to je super. Ještě je dobrý hlavně, že to nedělá žádný jumpscare, jinak bych se asi podělal. No. Dneska lidi, jak jsem říkal, teda půjdeme konečně na nějakou tu automatizaci, já se na to strašně těším. A jo, ještě předtím samozřejmě lidi hoďte like, budem za to moc rádi, když hoďte like, prostě proč ne, že jo, je to zadáčo. No, pojďme se do toho vrhnout, já jsem se na to tady koukal na ty questy, je to v podstatě úplně totálně jednoduchý v tuto chvíli pro nás, protože my musíme udělat tady nějaký ten konfigurátor, který se dělá úplně z totálně jednoduchých bloků, co jsme vlastně už měli už minule, když jsme nějak tady na to koukali. A potřebujeme dva ty konstantany, dva bronzový a jeden ten nitr dust, což tady všechno máme. Jeden nitr dust, tady máme dva a tyhle ty dva. Tak, super, já si to v rychlosti vemu, tady jim tohoto tam asi jakože naházím, takže takhle. Jo a taky jsem zjistil, že když vlastně máte tady ten overworld matter, tak my když to potom hodíme do síta, takže bychom konečně měli získat irony. Takže to potom taky bych když tak potom hodil Maki mě, aby když tak udělala. Jo, jinak využiju tvoji lahvičku na vodu. Okej, okay, tamhle duch zase. Maki najednou takhle přišla a najednou duch. Bylo to velmi děsivé. No, okej, okay, hele, nitr dust. Jo, tak já jsem to dal asi nejspíš v obráceně, tak já to musím zase obrátit takhle. Ha! Konfigurátor! Maki, máme... Tak, super. Koukej, takovouhle tyčinku. Jo, počkej, Maki je venku, aha, má to tam staví, tak jo. Hlavně nechcípni, jo? Dobrý? Dobrý. Máš ten bleeding, jo, je to v pohodě. Jo, mám. Dobré, takže hele, konfigurátor teda máme vyřešený. Ten by měl teda vždycky přemišťovat jako nějak ty věci, jakože, jak to říct, vy si nastavíte, odkud by to mělo jít, kam by to mělo jít a takhle by to mělo fungovat pomocí této tyčinky. Takže tohoto bychom měli a teďko stačí, když vytvoříme právě nějaký ty trubky, z čehož třeba, nevím, z nějakého stroje půjde právě nějaká věc přes tu trubku do nějaký čestky a nemusíte se o to starat, že to nemusíte přenášet a máte to v pohodě. Takže uděláme basic logistical transporter, což je tady tohleto, potřebujeme cinnabar dust a dva konstantany, což je úplně v pohodě, ten konstantan, to toho tady máme jako hromadu, takže já jich možná udělám takhle jako na začátek víc. A ten cinnabar, ten je taky úplně totálně jednoduchý, ten máme, že ten, když taky se sítuje, tak prostě ho odtamtud dostanete. Oh, vy jich dostanete automaticky 8, když to chcete jednou udělat, tak to je dobrý. Tak já to nemusím dělat víckrát, zatím. Dobrý, tak máme toho teda docela dost, na začátek teda 8, to je docela jako čumím. Ale potom potřebujete tenhle ten logistical sorter, což je teda nějaká věc, která vám zase, jakoby, jak to říct, ona vám ty věci nějak jako seřadí nějak, já nevím, já se v tom moc jako nevyznám. Fuj, tak ten duch je pěkně hnusnej. Jo.
Jsem rád konečně, že Maky vidí. No, jen koukám, co to je Golden Engine, ho, zajímavý. No, Konstantan 2 ingoty potřebujeme a 4 bronzové ingoty. Dobře, takže v tom není vůbec problém, takže já udělám tohleto a ty vlastně mám, že jo? Takže já to teda dám dohromady a měli bychom teda už ten sorter rovnou jako mít. Schválně? Aha, tak jsem to udělal zase v obráceně, takže skvělý. Já se na to vykašlu. To není možný. Tak, dobrý, hele, mám to. Logistical sorter. Teď jsem fakt reálně zvědavý, jak to teda takhle dáme dohromady. No. Takže, máme tohleto taky vyřešený a já bych se hlavně dneska chtěl dostat i tady k tomu autohemru i k tomu autosívu, protože to bude věc, kterou fakt jako potřebujem, když to za nás bude neustále automaticky sítovat nějakou věc a nebudeme se o to muset starat, to bude tak skvělý. No, a hlavně se nám odemklo i heavy síto. Konečně. Takže už se když tak potom můžeme vytvořit. Zatím ho teda asi nejspíš tvořit nebudu, protože teďka už je to docela složitější crafting. Takže zatím se na to spíš asi jako v tuto chvíli asi jako vykašlu. Pojďme spíš ale vymyslet ten logistical sorter, jak to vlastně funguje. Mě by to fakt zajímalo, jestli to třeba můžu takhle napojit. Ale můžu to napojit. Počkej, a teďko by mě celkem zajímalo, jestli to třeba nemůžu napojit tím stylem, jakože nejdřív ten... Co to slyším? Tam někdo... Něco umíralo. Já jsem si právě teďko taky říkal, že tam něco umřelo, no. Jo, no. Právě mi tady vybuchl asi creeper. OK, já tady tak koukám, že tady mám jako, dal jsem tam ten logistical sorter, ale jako nedělá to tam vůbec nic, nebo nepřijde mi, že by to něco dělalo, takže asi to zatím řešit s tím sorterem nebudu. V tom případě zkusil bych tohle a dám sem nějakou jako random čestku, jestli máme Maky čestku. Máš tam nějaký, no. Počkej, dřevo, jo. Jo, máme tady jednu random čestku, tak já bych ji normálně prostě instantně sebral a zkusíme to, já jsem právě zvědavý, jak to bude fungovat, jak to bude vypadat, když to takhle třeba napojím do té čestky. Takže česku dáme sem, ano, a teďko když si vezmu teda ten konfigurátor, tak by to mělo být tím stylem, že jako, hej, nefunguje zatím nic, takže v tomhle tom případě teda jako vůbec teďko reálně nevím, jo, tady run pulse ignored. WTF, hej, třeba teďko vůbec jako reálně nevím. Store energy, jasně, já v tom teda nemám žádnou energii, takže já bych možná měl do toho teda nějak napumpovat nějakou energii. Jo, počkej, já teďko koukám, že my vlastně můžeme takhle pomocí toho konfigurátoru, když já to pravým tlačítkem na tu pipe kliknu, tak tam je jakože current color none. Že jako kdyby tam nebyla žádná barva, že by tam fakt jako se, je potřeba jako kdybychom k tomu něco ještě jako přidali, jo. Tak teďko jako jsem trošičku z toho jako trošičku jako magor, no co si budem, no. Když to přidáme takhle, co to udělá, když tam na to kliknu? Neudělá to vůbec nic. Počkej, single off, single on, auto on. Oh, on to dělá, Maky, on to pracuje! Tak super. Ale potom si, počkej, dám ještě off. Když to nám jakože bude teda dávat jako automaticky jenom jednu věc, tady koukám, jako je nastavený, ale dokonce vy si můžete nastavit, aby každá ta pipa měla nějakou určitou barvu a můžete si tady nastavit filtr, jaký item by tam tudy měl jezdit. Což je docela zajímavý. A ká tam teda musíte dát nejspíš asi nějaký teda IDčko toho bloku, protože tady mod materiál, jo, status all, ok, dobře, tak ne. Mod ID, já nevím, ale kde chcete přijít na toto IDčko, jo, jako to je to nejhorší, jo, já nevím, jako jaký je IDčko. Hello, default, non, ne, to ne, počkej, tak to takhle nechci, já dám na non, ano. Nevím, jak to teda funguje, jo. Když tak se na to ještě budu muset potom jako nějak jako podívat. Dokonce to můžeme i upgradeovat, aby to třeba fungovalo nějak rychlejc, těžko říct. A nebo se tady dokonce můžete nastavit, aby teda šly jako automaticky jako všechny staky, takže to je taky možná takový jako jednodušší. Takže vám vlastně všechno přešlo tady do těchto těch čestek a automaticky, když se o tady něco jako vytvoří, tak se automaticky to přemístí přes ty trubky někam. Což si myslím, že na jednu stranu je docela dobrý. A jestli si fakt potom můžete nastavit, že by tam odsud šla jenom nějaká jedna věc, jako například, když si nastavíte, že by odsud měla jít třeba ten smooth stone, kdyby odsud měl jít, a ten smooth stone potom nastavíte, aby to šlo do autohemru, takže se vám z toho rovnou udělá gravel, za mě dobrý. Jako to by mohlo jako fungovat a vlastně vy se o nic nemusíte vůbec starat, nemusíte nic sítovat, nic hemrovat. To by mohlo být hodně zajímavý. No. Hemrovat. Hemrovat, no. Je taky jako zvláštně řečeno, no.
Ale je dobrý, že jsem se s tím takhle jako hned na začátek celkem jako rychle naučil. Nicméně tyhle ty věci teda já rovnou asi přemístím zase zpátky, protože v tuhletu chvíli teda jako, no, nechám to tam zatím asi v té česce, protože nebudu jako s tím teda jako teda nic jako dělat, protože jako to je fakt jako na deal, jo, jako to je jako, aby jsme si to ukázali, že to vůbec jako všechno už umíme a takhle, no. Jinak, dál si teda můžeme odemknout nějaký pitiful generátor, což je generátor, který by už měl vytvářet nějakou jako energii, jako nějakou elektřinu, když to tak blbě řeknu. Tady Basic RF Power Generator, jo, Generation. Takže vlastně je. Základní elektřinu by to mělo jako začít dělat. Co pak, Majky, co se děje? Je, to jsem ti tady možná zničila, ale to si přesuneš, když tak. Cože? Sorry. No, to je můj generátor na ten, na klej, no, takže tam to budu muset nějak přemístit, no, to ještě bude zajímavý. No, nevadí, takže já bych se podíval teda na ten generátor, aby jsme ho teda měli. Tam potřebujeme teda 2 blast furnensky, 4 furnensky klasický, Cinnabardust ten máme a pak potřebujeme ten logistical sorter, ten taky máme, že jo. Takže nejhorší budou podle mě ty blast furnensky, na ty se možná teda jako podíváme úplně v pohodě, já teďka jenom kouknu, jak oni se teda tvořej. Juj, ok, my potřebujeme ten kompresovaný cobblestone, no, to si budeme muset asi jako udělat jako sami teďko asi v tuhletu chvíli, protože to bude trošku na díl, no, co si budem. Tak ještě jednu věc vám ukážu, než se do toho pustím a pak teďka se to nějak jako doděláme, zkusíme vysítovat ten overworld matter. Ten zelený sliz, protože jak jsem říkal na začátku, že bych to teda předal pak Makina se stará o farmu, tak... No jinak, no. Mám poznat, tady furt mi to píše, že to není jejich biom. Tak to jsme asi v řeti, no. Jak to pak budeme muset vyřešit. Jenom chci říct, tak z tohohle zeleného slizu můžeme dostat irony. Takže já jsem na to strašně zvědavej, pojďme to zkusit vysítovat a doufám, že ten iron z toho dostanu. Co jsem to dostal? Lead ore dokonce. A to je hezká barva. Wow, fialová, no. A dobře, tak počkej, já to teda zkusím vysítovat kompletně všechno. Ať tam máme jakoby aspoň jako zase místo v inventáři trošičku na to. Dokonce mám i lapis. To je dobrý. Tustý, i redstone. Ne. Nevím, no, rozšířila jsem to a furt to není biom. Maki, iron ore piece. Máme iron ore, ale nej to přímo, že iron, protože ještě nemůžeme udělat ani jeden ingot, ale iron ore piece, jakože ten kousek z toho, no. Já tě chápu. A máme ještě dokonce, že aluminium. Silikon. Jo, ten jsme taky teďko dostali, ten mi teďko taky přišel, to je silikon dust zase. A mám ještě pohodě. Ale právě jsem asi umřela. Máme tady ještě, koukám, že přímo, že aluminium ore chunk, takže to se taky celkem hodí. A ty krásy, jako bude to hodně zajímavé. Já zkusím ten lead ore ještě vytvořit, ano. A máme i ore chunk další, vidíš, sama. Toho ještě bude hodně, no to bude zajímavý. Já teda zkusím ještě vysítovat tohle. A nedostanu ten iron. Koukám, počkej, iron, nevidím ten iron. Iron ore, jo hle! Tak jeden ten chunk mám nakonec, ironovej. Tak super. Takže to je paráda, a dokonce i kovu jsem z toho potom dostal. To je paráda, to je super. Jenom nevím, kde mi se nám to ale odevřelo. More seeds, ne. Flint sieving, ne. Tinkers, taky ne. V čem se nám to tady otvíralo, to nebo to možná bylo tady v tomhle tom, asi předpokládám. Je to možný, no. Jinak, pokud bychom potom chtěli jít na vlastně na nějaký to zase prohledávání, že jo, jako toho biomu pod náma a takhle, tak si vytvoříme když tak potom nějaký teda jako masky do vody, scuba mask se to jmenuje. To a mělo by to být úplně kompletně jednoduchý, protože potřebujeme Constantan ingot, ty máme, potřebujeme nějaký sklo, 2 skla potřebujeme, ale potřebujeme turtle shell. Takže my musíme si udělat ty želvy, aby jsme teda mohli si vytvořit právě potom nějakou tu masku. A dokonce si potom budeme malky moci spavnout nebo vytvořit Golem Summoner. Což je, že budeme mít spavner na Iron Golemy. To zní dobře. A bude to úplně jenom jednoduchý. Potřebujeme 4 ironové bloky, dát to do té Tinker's Construct peci
a potřebujeme to nalejt na pumpkinu. Je to divný. Ale prostě... Trošku. Cože? Trošku. Jo, já jsem tě rozuměl. To rozměl, je divný. Nevím proč, já jsem tě rozuměl, že vašku. A já že, co po mně chceš? Skoro. No, dobrý, takže asi takhle. A potom si tady dokonce budeme moci vytvořit i kompas a nějaký i map generátor, že nám to bude generovat nějaký jako náhodný mapy a třeba tam jako na tu lokaci potom půjdem, nevím. Asi hodně potom budeme podle mě jako objevovat svět vevnitř, no, jako v té vodě, no. Ale jako těžko říct v tom a tom. No, tak či tak, přemýšlím nad tím, že já bych teda teďko si vytvořil ty Blast Furnensky, takže nám dejte v rychlosti chvilku, já to tady vycraftím nějak. Protože koblu máme fakt jako hodně, takže by to problém být neměl a jo, budeme to mít hotový. Dobrý, tak teda mám to vytvořený, takže neměl by to snad teda být už problém, jenom teda musím teda vzít ten logistical sorter. A ještě by k tomu měl být teda ten Cinnabardas, ten máme u sebe, ne, nemám u sebe, takže tady dva Cinnabardasty, podle mě dva nebo jeden to byl, jo, dva jsou to, takže v pohodě. A jo, úplně v pohodě to teďko tady teda dám dohromady a neměl by to teda snad být žádný problém, abychom měli tuhletu Furnensku Pitiful generátor. Super. Ale teda nevím, kam to zatím teda dát, takže já to když tak šoupnu teda sem a nevím, jak to teda vlastně vůbec reálně funguje, že jako co do toho vlastně mám dát. Power, počkej, já možná, jestli to do toho nemám dát coal? Nevím, ale budeme potřebovat uhlí, protože já hodně plácám na to sklo. Jo, je to taky uhlí. Potřebujeme uhlí a z toho se vytváří energie. Potřebujeme uhlí, máme to vyřešený. Ale víme, že to uhlí se dá jednoduše fakt tvořit právě z toho hezký organic water, takže úplně totálně v pohodě, hele. Takže super. Není vůbec žádný problém. Takže dobrý, takže tohoto máme. V tom případě já bych potom teda mohl nějak teda tu tyčku napumpovat snad teda tou energii. Já to schválně zkusím rovnou, když teda jako i tady máme ten konfigurátor. Jestli to teda automaticky se to naplní. Fuel input, možná? Ne. Jak to mám naplnit energii, boha? Nevím. Trošku divný, jestli tady potom budu mít nějakou jako baterku, která mi to jako naplní do... Nevím, to je fakt divný. No, pojďme ale teďko dál, potřebujeme vytvořit univerzální kabel, což se dělá pomocí bronzového ingotu a Cinnabardastu. Úplně totálně je jako jednoduchý, co vůbec jako bychom chtěli. Díky bohu za to, že to není tak jako těžký, takže tohleto. A Konstantan, počkej, co tam bylo sakra, Konstantan? Ne, bronzový ingot, já jsem si pár říkal, co tam sakra je. Dobrý, takže máme teda tam a jinak by the way napsal jsem tady E-kovy, jo, nevím proč, protože jsem se tam automaticky napsal Ečko, takže když tak máky máme nově přejmenovaný kovy na E-kovy, jo. Okay. Takže jsou to ekologické kovy. Dobře. No a ten autohammer se teda tvoří už docela dost složitě. Potřebujeme 4 nějaký skla, potřebujeme basic universal kabel, ten máme dvakrát, potřebujeme ten logistical sorter, ten je už docela už, je to furt jednoduchý, ale potřebujeme furt na to ty ingoty, takže ano. A potřebujeme potom kompresovaný stone hammer. Ten kompresovaný stone hammer bude taky trošičku zase oprus, protože mám teda dvě kladívka u sebe, jenom jedno nepoužitý. My potřebujeme přesně použitý, což je fakt jako otravný. Takže tohleto, všechny ty věci, kdybychom si na to sehnali, tak jako byl by to fajn, no, kdybychom to ještě dneska udělali. A ten autosieve, ten se dělá úplně stejně, ale potřebujete dovnitř dělat teda oukovej sieve, jo. No, tak jakož Maki říká, že sama nemá uhlí na to, aby dělala sklo, no. Tak to budeme muset nějak jako teďko nějak v rychlosti teda jako udělat, no. Tak asi nám zase dejte chvilku, nějak teda ty věci nějak jako tady naschromáždíme a dáme to dohromady. Nebo takhle, no. Jakoby já mám uhlí ty malý, že jsou uhlí, já velký nemám. Jo, takhle. Tak to je v pohodě, tak to malý používat můžeš, ne? No to používám. No, tak dobrý, to je v cajku. Koukám, že dvě uhlí udělali skoro 100 000 energie. To je celkem dost. To teda, nevíš, jak za jak dlouho se těch 100 000 jako vypotřebuje, že jo? Jo, no. Jen tak to je na to koukám. Takže možná to je hodně, možná to je málo. Jako těžko říct, no. Ale uvidíme, to se jako potom uvidí pomocí toho, že vlastně na co jako tu energii budeme potřebovat, že jo?
jo, maximálně na nějakou baterku, kterou když tak budeme používat do té ponorky dolů, jo, nevím, ani žádnou nabíječku nemáme, takže fakt těžko říct, no hele, pojďme se sebrat teda ty věci, nějak to teda dáme dohromady a budem to mít vyřešený. Maki mi říkala jednu super věc, že to sklo tady nakonec má. Takže ona mě tady normálně ty obejtovala, protože nemá sklo. Ne, já jsem říkala, že nemám uhlí. Já jsem si právě myslel, že nemáš právě uhlí a tím pádem nemůžeš dělat sklo. Ne, jako sklo mám, uhlí ještě jakž taky, ale potřebuju víc. Dobře. No, nicméně, věci teda na to už máme, takže čučte na to, máme autohammer. Yes, nevím jak to funguje, ale jsem za to rád. A ještě potřebujeme jedno síto, takže já si vezmu to síto, co jsme si tady takhle hezky tvořili předtím. Mám zároveň ten flint mesh, ten si hodím asi nejspíš tady. A vytvoříme teda ještě teda i to autosíto. Takže takhle, ne, přičkej, to bylo na straně, že jo? Takhle, sklo a ten kabel. Super! A mám autosíto. Ono je možný, že to autosíto i ten autohammer bude právě potřebovat tu energii. Mhm. Jo. Ale já to udělám nejjednodušejc, já ten autohammer i to autosíto dám vedle toho. Oh, ježiši! To je roztomilý, pojď se podívat. No, k pěšem. No má právě to autosíto, jak tam je ten týpek. Ježiši, to je divný. Prostě jak kdyby tam, já nevím, kdyby si tam měl nějakýho týpka, který musí za tebe pracovat, to je prostě divný. Má trpaslíka, máš. Hele, já tam hodím ten flint mesh, ten tam musí evidentně bejt, aby, jo, on se tam automaticky jako tam hodil, který tam vlastně musí bejt, aby teda se to nějak jako vysítovalo. Takže hele, já tam teda rovnou automaticky můžu hodit třeba písek, ať se nám teda vysítujou nějaký věci. Tak tady prostě naházím mu tady písek, jenže, aha, on to vlastně, může tam být jenom jako tady ten stack. Ježíš má pod sebou jak maká, víš jo? Ježíš chudinka. Prostě jenom jede jeden za druhým. A normálně tak ho tady můžeš nechat a nazdar. Hele, a vidíš, a konzumuje to 40. Mm-hmm. Jo? 40 FE, ale ono automaticky se zase furt mi přijde, že vytváří energie, nebo... Ne. Ty gáso, počkej. Jo, ale aha, vás se ta energie automaticky hodila tady do toho. Takže vlastně... Jo. Ono vlastně si to neefektivnější. Ono se to nestoruje tady. Já vím, že to je efektivnější, ale se o to nemusí starat, víš, takhle to beru, víš. Jo, to jako chápu, že když tady já třeba budu žeho stavět, teď už stavíš jenom ty, tak se to ti to může během toho dělat, jo. No. A ten autohammer, ten funguje teda jak? Já tam teda evidentně musím dát zase ještě nějaký další kladívko, jak to teda vypadá. Což teda s tím to mě co jako teda vytáčí, že zase ještě se další kladívko. Ale když tam hodím takhle ten smooth stone, tak by to automaticky mělo pracovat, ne? Jo, pracuje to, již má, a to kladívko jede samo o sobě, pojď se podívat, Maki. Běžím. Ale to kladívko jak jede. To je dobrý náhrou. Viď? A dělá se nám z toho gravel, který teda fakt jako taky potom... A jsi udělal diamantový kladívko? Ne, já jsem udělal klasický kompresovaný Jaha. Kladívko. Ale to tam je si automatická textura, no. Jinak by mě zajímalo, co mám když tak dát tady dolů do ty kladívka, jako jestli to bude efektivnější, když tam hodím další kladívko, těžko říct, fakt jako nevím, ale jsem rád, že tady máme už konečně nějaký automatický věci, jenom se teda budeme muset nějak potom naučit teda s tou konfigurací, jako kam ty věci se mají převážet, přenášet a takhle, možná, jo, on už nemá energii, jo, počkej, to tak rychle skonzumoval tu, wow. Teda tak Maki řeknu ti, že teda docela dost to teda jako konzumuje tu energii. No vidíš, jsem si to myslela. Tak to je celkem jako vřeti, no. To jsem teda, to teda jako reálně čumem, teda jak to teda extra energii, tu energii konzumuje. To musíme přijít na nějakou variantu, jak udělat to, aby teda jako ta energie se tolik jako nekonzumovala, víš jak to myslím? Jo, chápu. Jediná věc mě napadla, nemůžu do toho dát lávu? Jakože, že by to teplo, víš? Ale zkusit to můžeš. Hele, ne. Počkej, ne. I když musíme proces vydrž. Možná. Jo. Skonzumovalo jí to. A je tam 20 tisíc, pokud to chápu dobře? Ne, dva. Bude to trvat 980 sekund, než se to skonzumuje. Maky na tom zase něco žere? Ne, to je mě. Aha. A něco to generuje.
Ale je to hrozně pomalý, takže budeme asi vrátit ten generátor potřebovat ještě minimálně jednou, aby se tam jako něco vůbec skonzumovalo, nebo aby to prostě vygenerovalo rychlejc, no. No, bude to ještě docela zajímavý. Hele, já to nebudu dneska už lidi hrotit, dneska už to docela dlouhý, takže pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like a příště se uvidíme v naší zoo, protože už budeme mít konečně snad nějaký to zvěrstvo zase, doufejme. Tak zatím čus. Čus.